Bum! Dobrá, dobrá. Tak já tam můžu nějaký přihodit, ale nejdřív musím do píče. Jako je to hodně velká dálka. Už se to bec, jo. Nová posila. Počkej, to byl gól? No jako jo, no. No jako, můžu přibližovat, mě to nebaví. Ty vole. To byl gól, co? Tak ten mám zblízka, ale ten jsem dokonce i přiblížil, takže. Ten nejblíž do míru. Teďka se šáhne dopředu, máš jediný track. Ty vole, tyč. Horný zásah Michala Bergmana. Ježišmarja. Hej, Džápo, ty úplně, ty kazíš mi tady záběry svým pohádkovým. Trvá Vruška v neuvěřitelné šanci. A je to gól? Akorát tam stál přímo Džápo v té Loryho střele. No, Michal Bergman si dává s rozehrávkou na čas. Je vidět, že je to skutečný profesionál a snaží se o spící témy cukat, ale tak teď mi normálně zatrnulo. Michal Bergman skutečně byl do obrany a vidíme, jak se proubí, ano. Famózní přihrávka na Petra Vavrušku, která má. Rozbije mu držku hajzlovi v oranžových trenýrkách. Jdem do něj. A teď Lukáš Drápela se musel provinit proti pravidlu. A budeme mít penaltu. A pozor, to vypadá na penaltu, tak to by se Michal Bergman měl pořádně protáhnout kosti. Odtud penalta? Střelej ptáka, ty vole. Tak a teď se naposledy rozlučme s Míšou Michala Bergmana, protože náš malý velký Míša už za chvíli nebude. A je to bohužel gól. Michal Bergman si sedl na zadek. Ne, tale! To bojuj. Hraj, furt. Jo, Vojto. Gól. No! Ty vole. Dáře budou vystřihnuty určitě. O ne! Uvěřitelná šance, které se z čista jasna odstl nový hráč. Říkejme mu třeba Scarling. Tady máš dva ze zhora. Domácí brankář se Proč jsme tady vepředu, kluci, otočte se a posuňte se s těma hráčima. To bylo štěstí, to bylo štěstíčko prostě. Co to bylo, ty vole, Lumíre, kam jsi to přihrál? Neřík. Za sebe se otočím, ty vole. To se ti to radí, jsi brankář, Ty vole. To mi neříkejte, to jako další, jo. To jsem neviděla. Hej, ty vole, no já ho viděl, ale... No teď ještě to třeba bude remísa a oni to na mě hodí. A normálně... Ty vole, Martinku! Martin!